Herec Martin Dejdar je se mnou ve studiu. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Tak si říkám, jak to máte před Vánoci? Jestli ještě nějaká poslední představení, povinnosti, farmola, nebo jestli už pohoda, přesně, nic se neřeší? Naprosto přesně takhle to je. No. Poslední představení, farmol a žádná pohoda. A žádná pohoda. Takže poslední představení se hraje kdy? Úplně přesně. Úplně poslední zítra. Zítra hrajou poslední představení, dneska hrajou Mýdlový opince, zítra hrajou v Ypsilonce, naše klasické vánoční večery. A pak už teda nehraju, ale samozřejmě ten schon a to všechno, co k těm Vánocům v poslední době patří, tak to mě čeká pochopitelně, jako většinu z nás asi. Já si vánoční večer v Ypsilonce vybavuji jeden. Mm-hmm. Jsou po každé stejné, anebo ano, jsou po každé jiné? Jsou po každé stejné. To, co jsem viděla před pár lety, uvidím pravděpodobně teď zas. 80%, 70% určitě jako stejné. Na tom je to v podstatě založený. Tak jako se hrají taková tradiční vánoční představení všude po světě, ale většinou vánoční příběhy třeba, tak Ypsilonka má tyhle ty vánoční večery, jestli se nepletu, 50 let stejný. Tak to je zase ta jistota, že člověk nic nezapomene, ano, prostě ano, do toho naskočí. Ano, přesně tak. Po těch 50 letech to opáčko prostě se vyplatí. A ono pro ty diváky, kteří tam chodí už já nevím kolik desítek let, to má to svoje kouzlo, že vlastně na něco čekají. Tak když se díváte na film, který máte rádi a máte určité sekvence, jako když býval Mrazík, že jo, třeba, tak tady to prostě takhle funguje, že pak když náhodou to není, nebo někdo z těch starých herců, z těch starých členů Ypsilonky chybí a není tam nějaký ten moment, tak za váma lidi chodí a říká, hele, proč to tam nebylo? A když někdo z těch starších členů souboru už zapomene, což se konec konců může stát komukoliv z nás. Tak my mu to připomeneme. No ne, mě by zajímalo, jestli ten váš klub dobráku ještě pořád funguje v tom slova smyslu, že mu to připomenete, takže na to nikdy do smrti nezapomene. No my mu to samozřejmě připomeneme tak, že ty diváci okamžitě vědí, že to zapomněl. Já jsem si vždycky u herců říkala, jak dlouho jim trvá lidem, kteří se od 14-15 let učí předstírat, že jsou někdo jiný, než přijdou na to, že jsou to vlastně oni sami, nebo kdo jsou oni sami. Ježiš, to je otázka. No, já se nevědím zeptat, tak se ptám. Já rozhodně nemůžu říct, že vím, kdo jsem. Jo. Já si jenom říkám, že ti herci to mají těžší, protože když ve 14 se učíte hrát jednou onoho, tak najednou těch postav je hrozně moc a jak člověk se v tom vlastně jako najde? A já myslím, že asi v každé té postavě, ať je to divadlo nebo film, televize, cokoliv, kus toho člověka jako je. Jo. Ale čím jsem starší a tím o tom člověk víc přemýšlí samozřejmě, o té profesi a jestli to dělá dobře, nebo já nevím, jestli všichni, ale já to tak mám, jestli to dělá dobře, jestli to vůbec má dělat a jestli to má nějaký smysl. A tím víc se snažím o tom, když nějakou tu roli dělám, potlačovat sám sebe v tom, aby, protože si říkám, že pro diváka musí být zajímavý to, jak člověk hraje někoho jiného, jak je někdo jiný, ne, že je to tenhle, ten furt ten samej a vlastně tam není žádná změna. Proto třeba mně se líbí a myslím si, že to je velká chyba současného filmu těch posledních, já nevím, x desítek let, že když se podívám na starý filmy 30., 40., 50., 60. léta, tak to bylo i o tom vnějším, o té vnější změně. To znamená, byly kníry, paruky, fousy, brýle, hole, jo, kulhání, vždycky měla ta role, každý člověk má nějaký jiný i prostě fyzický jednání. A já myslím, že to je prostě, na čem by se mělo daleko víc pracovat a že to pro toho diváka je potom strašně zajímavý. Já když jsem dělal Opilce a Ozáka, tak jsme od začátku vlastně přemýšleli. Vy jste kulhal kvůli menisku, ale ne. Ne, opravdu to byla součást prostě té figury, protože a mělo to ten efekt. Spousta lidí vůbec nevěděla první díly, než se koukli na titulky, kdo to hraje. A to si myslím, že je skvělé. To je pro mě to nejvíc, co ten herec u toho může mít, že vlastně ty lidi nevědí, hrko, kdo to je. To je tenhle, no to si děláš srandu. Jo, to i v amerických velkých, obrovských filmech, když si vemete prostě některé věci, když herci přibírají hubnou tohle, dneska McConaughey hraje nějakou takovou roli, kde má pleš, pupek, frajer, který byl vždycky vyrýsovaný, že jo, jako tohle Tom Cruise v tvý Píseční bouře, jak se jmenuje, tam ho nepoznáte, že jo, jako přehazovačku, jako a Braille, taky takový vycpaný a je to strašně jako
pro mě třeba, já mluvím jako já teď jako divák, já nevím, jak to mají normální diváci, ale pak když prostě projdete, já nevím, 4 seriály a všude jsou ti herci stejní, mají akorát jiný kostým, tak prostě si myslím, že to musí být pro diváka nuda. Říká člověk, který v roli Maďary zestárnul na kolik? Na 70, na 75. No. A když se člověk na sebe dívá, najednou je dědek, nebo děda, nebo senior, tak jak si připadá, když se najednou člověk podívá na tu tvář a poprvé v životě, když vám tu masku někdo udělá a teď se díváte na 70-letého Dejdara, co vás tak napadne? Mě jako, já vám řeknu, co mě napadlo, to by mě zajímalo. Že jsem svůj vlastní strýc. Já jsem vypadal úplně jako můj strýc, bratr mé matky, úplně stejně prostě. On nosí vousy celý život a vypadal jsem úplně stejně. A když jsem komukoliv jsem to ukázal, tak říkali, to je prostě, to je Aleš, jako kde se tam vzal, jako no. Tak to zase není úplně špatná myšlenka. Ne, vůbec ne. Je to nesmírně zajímavý, jako v to zejména práci třeba těch maskérů, kterou teď všichni díky těm soutěžím v televizi lidi oceňují, ale tady konkrétně u té zdivočelí zemi to bylo famozní, i když to trvá strašně dlouho. Jo. Je to, já jsem chodil o 4 hodiny dřív na natáčení než všichni ostatní, protože prostě ti maskéři s tím měli strašnou práci, trvá to hrozně dlouho. Teda já, nezlobte se, Lucie, že zrovna když jsme zmínili zdivočelou zemi. No, tak 17 let života, práce. Nemůžu odpustit, abych nepozdravil Frantu Zahrádku, který zemřel právě v neděli. A byl to poradce celou dobu, politický vězeň. Ale oni vám ti chlapi v tom podle mě, že tam někdo hrál? Jasně, František tam hrál, právě já tam mám jednu, teď jsem našel fotku společnou, i se mi vystavil na sociální síti jako vzpomínku na něj, protože prostě byl to fantastický člověk a obzvlášť mě běhám ráz po zádech, když teď se rozhoduje, jestli v nějakým kontrolním výboru přes tohleto v parlamentu bude sedět komunista, který řezal lidi na národní třídě, tak mě to úplně prostě, úplně mě to vhání slzy do očí, že to je takhle dneska. Já se vrátím k hraní. Trošku jsem utekla. Já jsem zjistila, že s Jiřím Labusem jste natočili film Kluci z hor. A jste to prý vzal hlavně proto, abyste si mohl s Labusem zahrát. A já si říkám, to je to tak jiné, zahrát si s Jirkou Labusem ve filmu. Protože naposledy jste natočili Ameriku a možná i tu Zdivočelku samozřejmě. Zdivočelku a Ameriku. A v divadle? Je to jiný takhle. Ono s Jirkou se hraje velmi dobře. To je jedna věc. A jiný je to v tom, když hrajete takovouhle věc, jako jsou Kluci z hor, což je zatím pracovní název, nevíme, jestli to bude i finální, ale říkáme Kluci z hor. Když hrajete s člověkem, který ho znáte víc jak 30 let, jo, je to úplně něco jiného, než když přijdete na plac s člověkem, kterého znáte nebo o kterém víte, je to herec, tohle, zdravíte se, nebo viděli jste se, ale nikdy jste spolu nepracovali. Na mě by zajímalo, ale v čem to jiné, protože vy jste řekl, s Labusem je to radostné hraní bez sebemenších zábran. To znamená, že vy před někým jiným, s kým se tak dobře neznáte jako herec, zábrany máte? No máte třeba větší... Teď to řeknu blbě, nechci, aby to tak znělo, respekt. Já to neznamená, že nemám Kýrkovi a Labusovi respekt, jo, ale to, že třeba. Já jsem člověk, který neříká lidem hned, co si myslí, nebo že si myslí, že něco dělají blbě. Jo. Jsem starší generace, která ještě má úctu nejen ke starším, ale k lidem. Ale my si tady můžeme říct na všechno natvrdo, okamžitě hned. Jo, něco se vám nezdá, tak si to řeknete, on to řekne mě, já to řeknu jemu. Vyzkoušíme si to vlastně a tím, jak se známe, tak už se jí úplně taky jinak hraje. Víte, jak reagovat. Víte, že prostě, když, já nevím, člověk uhne z toho, co si řekneme, tak prostě ten druhý to dohraje a začne vás to ještě bavit, že vlastně vemete jinou linku, hrajete spolu něco úplně třeba jiného, co ani ve scénáři není. Jo. To byl příklad, když jsme točili s Petrem O'Toolem a on najednou prostě v jedné scéně začal mluvit welšsky na tu herečku. Úplně prostě střihnul to rozbrečelý. Ta scéna vůbec jako ve scénáři nebyla a zůstalo to tam, protože to bylo tak fantastický a ten okamžik byl tak nádherný, že prostě to je. A to jsou tyhle ty momenty, proč třeba já strašně rád hraju s lidmi, který jako velmi dobře znám a před kamerou, protože tady dneska navíc není moc času na to, furt se všude spěchá.
Jo, aby to hlavně, aby to bylo rychlé. Jo, rozumím, to nejste jediný, kdo to tady říká. Hlavně rychlé a tohle, takže jako moc se s tím nematlej a moc o tom nepřemýšlej. To je dneska místo toho, jak máme hrát, tak o tom vlastně jako nemáme přemýšlet. Hrajte to je dneska rychle. Dost častá připomínka, což je hrozný. A tady v tomto případě a s tím Tomášem Magnuskem prostě to bylo tak, že my jsme vůbec neměli žádný omezení a to už dneska skoro nezažijete. Já jsem slyšela, že ten film je český Rain Man. Tak jako trošičku, jo. O čem to vlastně je? Tak já bych se jakýmkoliv přirovnáním bránil, protože víme, jak to prostě tady potom funguje a někdo si to jako veme, že jsme chceme, jako, nebo že jsme měli touhu natočit něco takového. Vůbec ne. Ten příběh je o vlastně Jirkovi Labusovi, který hraje mého strýce. A ten příběh je o tom, že mě se vlastně se svými rodiči v 18 letech se nám stane dopravní nehoda, oni zemřou a já jedinýho živýho příbuznýho, kterýho mám a ke kterému můžu jít, je tenhle ten strýc, který je mentálně postižený a žije v horách. Takže já z města se v 18 letech přestěhuju za ním do těch hor, o kterého se stará tam jakási paní, které říkáme teto. Střih. A je to po 20 letech. Jo. A ten příběh vlastně začíná, začátek je tato retrospektiva, co se stalo, a pak začíná ten příběh, to soužití vlastně nás dvou, s tím, že se přijde na to, že ta naše chalupa, kde žijeme a která má nějaký pozemky k sobě, tak tam prostě co si se tam nalézá a kdo si o to začne mít velký zájem. A snaží se, abych já tu chalupu prodal a vypadli tam odsaď, strejdu dal do ústavu, a sám si jako žil vlastní život za velký peníze. Za velký peníze. A jak to najednou změní i ty lidi v té vesnici, s kterými tam žijeme, a jak najednou jim tam začnou slibovat, co všechno se tam postaví a co tam zainvestuje kdo a tohle. A jak najednou ta společnost a ty lidi a ta mentalita, jak to prostě funguje. No. Ten námět vypadá velmi zajímavě. Já jsem pochopila, že Labus, známý antisportovec, výjimečně jel na motorce, kterou jste řídil. A já vím, že on by nikdy nic takového neudělal, tak by mě zajímalo, jak jste jako dokázal to, že to vlastně se stalo. Teda, konkrétně s tou motorkou. No. Máme neuvěřitelné teda zážitky. Kdy, já jsem většinou jsem to řídil já. Jirka seděl za mnou, ale on se tak strašně bojí i sedět za mnou. Jo. My jsme před mnoha a mnoha lety, když byl u nás poprvé někdy v Chrasti u Chrudimi, tak jsem ho vezl na Pionýru. To je opravdu 30 let zpátky skoro. A on mi u nás, tam máme si jest z náměstí dolů k nám jako do kopce a on mi tam vyvažoval jak na sidecáře v té zatáčce. Takže my jsme do toho kopce nevyjeli, my jsme jeli rovně směrem na nějaký dům, protože on se mi nahnul do druhé strany, sám svlíkla pneumatika ze zadního kola a on se tlemil, pardon, teď jako vy, jo, jak blázen prostě, jak ten strejda z hor, jo. Ale přitom způsobil málem jako karambol. A tohle to všechno jsem měl já znám po 30 letech teď na natáčení. A to se člověka už víc bojí, to už se moc nesmíje. No ale to byla velká motorka, to byla opravdu 250, jako Java, jeli jsme a teď jsme jeli 30. A on mi za zády řval zpomal. Já se bojím zpomal, já jsem říkal, já nemůžu jako zpomalit, když zpomalím, tak upadnem, tyjo, to nejde. Zpomal to, odkázal mým dětem veškerý svůj majetek, majetek svého bratra. Všechno vlastně nám odkázal jako celý rodině. Jen aby, mám to zaznamenané, já jsem si to nahrál na mobil. Já jsem říkal, co jsi říkal a fakt jsem si to nahrál. Potom jsme se měli otočit někde za horizontem a on mi udělal tohleto prostě na krajnici a on se mi nahnul na druhou stranu, takže já jsem s tou celou motorkou spadl ze stráně normálně do příkopa. On tam stál nahoře, smál se jak idiot. Já jsem to táhl nahoru, ty furt řvali, pojďte už, ty nevědí, co se děje, já vyválený. Jo. No a to, že řídí Jirka, to prostě bylo, to jsme jeli normálně na tom, na plošině. Jo, takže motorka, hledajte, motorka přikurtovaná ze šesti stran a stejně jsme s ní spadli. To je prostě Labus. A divíte se mi, proč s ním chci točit? Jo, nedivím. Nedivím. Kluci z hor je nezávislý film. Dopředu nebylo dohodnuto nic, prostě žádné záruky od vysílání televizemi, kinodistribuce a tak dále. Hraje tam František Němec, Martin Huba. Proč jste do toho šli? Dneska už se vlastně takovéhle nezávislé věci skoro nedělají. Dělají to na famu. No, za prvé se nedělají, za druhý, já jsem s Tomášem Magnuskem pracoval a vždycky to bylo prostě jakoby perfektní. Já chápu, že mnohým to může vadit z toho důvodu, že se točí vždycky tam u něj prostě v tom náchodě. V náchodě. A táta řídí auto, máma dělá kostýmy, babička nás oblíká. No a co?
Jako, mě to vůbec nevadí. Já tohle to naopak budu víc podporovat, než prostě to, co se kolikrát jako děje a proč se to děje. Jako jo. A vlastně s tím Tomášem nemá problém točit nikdo. S ním hráli prostě o ty Anna Třísky, prostě mu hráli ve filmech všichni lidi. A ten a navíc jako skutečně ten příběh je výborný. Ten scénář dokonce dostal nějaká ocenění od pan Jurek, co ho napsal. Má ceny právě jakoby scénaristický a to. Takže jako vůbec nebyl důvod, proč to nedělat. Tuto píseň zhýralého světáka, bývalého rockera Billyho Macka, Christmas is All Around, znáte jistě z půvabného vánočního filmu. Zaspíval si ji také v soutěži Tvoje tvář má známý hlas dnešního z Radiožurnálu Martin Dejdar. K tomu se ještě dostaneme. Já bych nerada zamluvila Jiřího Lábuse. Vy jste říkal, jak jste natáčel Kluci z hor, mluvil jste o tom, že vést Lábuse na motorce je až psychedelický zážitek. Já jsem si říkala, jestli si trošku nevymýšlíte, ale vy vážně tu nahrávku na tom telefonu máte. Já jsem ji našel. Myslíte si, že byste nám mohl kousek přiblížit mobilní telefon jaksi k mikrofonu? Zkusím, jestli to bude slyšet. Zkusím. Je ty strašně rychle. Prosím, ne. Já tě moc prosím, všechno ti odkážu. Miliony mají děti. Do smrti je budou mít děti, to je. Ježišmarja. Já i po bráchy prachy vemu, já mu ukradu peníze. Nejezdi tak rychle, já tě moc prosím. Já už sedím na... Ne, já tě moc prosím, ne. Jirko, já tě strašně prosím. Zmrkni, ty vole, nebo se vybouráme. A co mám dělat? Seď jenom. Já sedím, tak... Já bych neuřídila ani metr. No, je to hrozný, protože já jsem fakt musel řídit, jeho klidnit. No, ale jak... A ještě a nesmát se úplně. No ne, teď jsem chtěla říct, že vy u toho hrajete, že jo? Pravděpodobně to bude scéna velmi vážná. Strašné. No, když už jsme u toho a hráli jsme si tady Billyho Macka z Lásky nebeské, tak já jsem slyšela zase od Aleše Hámy, jenže já nikdy nevím, jak moc vy si herci vymýšlíte a přibarvujete ty historky, že jste snad v historii té soutěže Tvoje tvář má známý hlas udělal jednu z nejkrásnějších fotografií, vlastně takovou dokumentační, kdy jste zastihl Aleše Hámu, když byl převlečen za Hanu Zagorovou na pánské toaletě. Ano, je to pravda. Což asi je legendární fotografie. Tak jako mě to taky překvapilo, že močím se za Gorkou, že jo, domušle, jo, takže to jsem si říkal, to se musí zvěčnit, jako na věčné časy. No. Ale nezveřejňoval jste. Ne, nezveřejňoval. Dal jsem to Alešovi samozřejmě a poslal jsem to mezi námi jenom, ale já nejsem ten, který by musel takovýhle věci zveřejňovat. A technicky se to všechno dalo zvládnout? Všechno se to dalo zvládnout, povedlo se to. Ne, že jestli si ta dáma se sukní jako dokázala. Jako by si paní Alešová. Paní Alešová. Jo, normálně všechno prošlo, jako proběhlo to tak, jak mělo. Já myslím, že jako nesmrděl ani potom. A dobrý, jako v pohodě. Já si říkám, že na sukně musíte být zvyklí. Je to už strašně dlouho, ale mluvili jsme spolu. Hrál jste v Někdo to rád horké v Karlíně? Ne, v Karlíně ne, my jsme to hráli v Ypsilonce. Hrali jste to v Ypsilonce, ale tam jste hrál jednu z těch dvou dám. Já jsem hrál Josefínu a Jirka Šmicr Daphne. A Jirka Lábus chodou okolností Osguda Fieldinga, že jo. Takže ten skončil se Šmicrem nakonec Lábus. Mně mrzí, že jsem to vlastně nikdy neviděla. U toho jste si museli strašně. Bylo to opravdu, dá se říct, legendární představení. To bylo skutečně tak, že ten klíč u nás byl ještě, u nás se to jmenovalo jinak, horké to někdo rád, protože kvůli právům a kvůli všemu. Dokonce tam nezazněla jediná písnička, která byla z filmu. Takže tam všechno Mire Kozínek, to prostě nebylo. Ne, vůbec ne. Tam nebylo. A byl tam jiný, ale úplně skvělý, jako Shake of Arabic, co zpíval Osgood jako Jirka. A tam bylo ještě úžasný to, že vlastně celou tu kapelu hrálo jenom chlapy u nás. Jo? Nebyli to vůbec ženský, ale všichni to byli převlečení chlapy. Byli to dámy. Ale byli to jako ženský. Takže Fousatej, Marek Ebe, Honza Jiráň, jo? Všichni prostě byli převlečení celou dobu za ženský a nehráli jako ženský, kteří opravdu hráli ženský. Jo? Že to bylo ještě takhle jako posunutý úplně jinam. Bylo to jako fenomenální představení. Lenka Termerová byla Sladká Sů a Kréča, Jarka Krečmerová byla hrál Marilyn Monroe, že jo? Monroe. Sugar. No, bylo to skvělé. To jsme si opravdu užívali, to bylo fantastické. To je zvláštní, že Jiří Lábus hrál Osguda, když si myslím, že Jiří Lábus je nejlepší žena z vašeho souboru. No, rozhodně. No, jeho fenomenální představení v Ypsilonce třeba je Svatá rodina, kde hraje bábu takovou a to je opravdu úžasný. Já si říkám, že tu soutěž tak vlastně. Navíc si vemte, jak jste mluvila před chvíli o Simpsonech, tak mi dělá už 26 let mámu, že? To je pravda. Vy už jste spolu tak se rostlí, no, jedna to. Rodina. Mamka Marč, no. Že jste vlastně, se vám hrozně hodilo a že
celkem snadno člověk přijme působení v soutěži Tvoje tvář má známý hlas, když vlastně 30 let vyrůstá v hudebním divadle. Hmm. Když tak Y-ku nikdo nevnímá. Nevnímá, ale je to tak, samozřejmě. Ta hudba je naprosto neoddělitelnou součástí té Y-ky a je vlastně na ní se dost často staví. Některá představení jsou vlastně hlavně o té hudbě. Zejména teď ta poslední Swing, Fred Astaire, teď nová premiéra, která vlastně byla minulý týden, to je o Jaroslavu Ješkovi. Jo, čili všude ta hudba hraje nesmírně důležitou roli. Rusalku hrajeme, Prodanou nevěstu, Gunodovou Fausta a Markétku. Jo, není to škoda, že potom vlastně se jako zpěvák proslavíte, až v Tvoje tvář má známý hlas? No, vůbec ne, já jsem nikdy na to nějak jako netlačil, nebo nikdy jsem potom netoužil, ale... Ta soutěž byla taky úžasná. Já jsem to přijal zejména proto, jaký spolu soutěžící jsem měl. Protože jste to zase bral jako generační výzvu. Jedna generační výzvu, protože Markéta Konvičková byla skutečně o 30 let mladší přesně, takže to byla docela výzva, jestli jako s těma mladýma udržíme krok. A druhá věc byla ta, že zase, to je to, o čem jsem mluvil už na začátku, že většinu těch lidí jsem znal. Aleš Hámu, Táňu Wilhelmovou, Adélku Gondíkovou. Jo, všechny ty lidi, vlastně, co tam se mnou byli, jsme se znali a to je vždycky nesmírně důležitý. U takhle vypjatýho vlastně pořadu, kde fakt ty nervy hrajou roli, protože jsou to týdny a týdny, jednak pohromadě a jednak fakt dřiny a nervů a všeho možného, takže to je nesmírně důležitý, koho máte vedle sebe. Martin Dejdar, herec, také moderátor, host Radiožurnálu. Já teď to moderování říkám záměrně, protože většině vašich hereckých kolegů to úplně nejde. A jde to Ebenovi, jde to vám, jde to Aleši Hámovi, ještě pár dalším vyvoleným. Jak to, že vy to umíte a někdo jiný ne? Vy jste moderátor, ale někdo, kdo třeba, koho já vnímám, kdo něco moderuje z herců, tak je to herec, který je převlečený za moderátor. Já teda se úplně za moderátora taky nepovažuji. Jo. Já vždycky, když jsem takhle něco jakoby moderoval nebo uváděl, já v tom vždycky musím hledat ještě nějaký svůj potenciál, jako jo, nějakou přidanou hodnotu, co to dá ještě jakoby navíc a jestli tam je možnost nějaký improvizace nebo utíct od toho. Jo. Moderátoři, jako jste vy a to, kteří umí striktně držet to, protože jsou samozřejmě akce a tohle, kde je to striktně daný a musíte všechno tohle. Já mám rád v tom aspoň takových 30% volnosti. Jo, můžete vyskočit někam. Můžu vyskočit, můžu si dělat nějaký for, což někde nejde, protože někde jsou, někteří jsou prostě na ty věci hákliví, některé akce jsou až příliš prostě, říkám, striktní a jakoby navážno, to já jako moc neumím. Ale to je zase dobrý, protože si vlastně u nás ještě moderuje Petr Vacek velmi dobře, Pavel Nový to umí, Honza Jiráň to dělá. Říkala, jako, že vlastně tam říkali kolegové, kterým to moc nejde, říkali, že jsme moderátorský divadlo, jako Y. Ale to je úplně jedno, to je v pohodě. A proto si nalezeme do zelí. Jo. Mě nikdo nikdy nezavolá na akci, na kterou zavolá Marka Ebena. A Marka nezavolají tam, kde jako chtějí mě. Rozumím tomu. Což je prima, že tu máme takové jako rozdělení, jak když se řekne, to je milovník, jo, a to je záporák. A to je záporák. Mně se líbí ještě jedna věc, že vy jste pravděpodobně jeden z mála moderátorů, který se nenechává dublovat, protože když jsem se dívala na Tajemství těla, tak jsem zjistila, že tam jako na vás dělají docela slušné pokusy. Pokud vím, tak vy se bojíte trochu hadů, že jo? No, já jako vůbec mám ke zvířatům jakoby respekt. No, takže když vás zaházeli hady, aby zjistili, jestli vám hrůzou schladnou chodidla, tak to... Tak mi schladla. No, ale musím se přiznat, že teď Petr Vacek to má podobný, protože měl slaňovat ze 40 metrů. No. A známe se s Vacounem skoro 40 let. A on má strach z výše. A takhle jsem ho neviděl, ještě v životě jsem ho neviděl, takhle vyřízený, ho museli ho dát do postele. Normálně on ho uložit. Slaňoval v posteli? Prosím, ne, on slaňoval venku, no. My jsme to točili na zámku. Ano. A opravdu jsem nebyl... slaňoval sám, nebo sám. Mu někdo pomáhal? Ne, no, sám. Pomáhal. Jakože ho slaňovali. A on slaňoval, pomalu se jenom prostě pouštěl dole, ho jistili, ano. Prostě na tom laně. Ale museli ho odvést na zámek a tam ho položit do postele, dát mu čaj a sehnat panáka. Jak si odpovídáte, teď pominu Vacka, na takovou otázku, kdy prostě visíte za jednu ruku někde z vrtulníku a říkáte si, proč si to jako dělám, takové věci? To je, takže jsou věci, ke kterým díky té profesi člověk přijde a které my si nikdy v životě nevyzkoušel, neudělané, neprožil je, jo. A pak jsou věci, které vlastně nemůžete dělat stejně, protože vám to nedovolí
producent, režisér, nikdo, protože ohrožu by se dalo ohrozit na natáčení. Proto jsou taky profese, jako jsou dabléři a kaskadéři. Že jo? Ale některé věci, které ještě jako člověk zvládne, tak si je rád vyzkouším, protože, jak říkám, těžko bych někdy běhal po jedoucím vlaku, těžko bych řídil, já nevím, superauta, těžko bych bez toho asi jezdil na koni, tak jak jsem měl možnost jezdit a spoustu rodil hříbě. Jo, a spoustu. Takže se prostě bojíte, ale musíte si to vyzkoušet, abyste věděli. Bojím se, ale jak takhle, dokud se bojím tak, že vím, že to zvládnu, tak si myslím, že to je v pořádku, protože on ten určitý strach člověka taky nutí k obezřetnosti a k opatrnosti. Jo. Takový ty, já nejsem člověk, který jakoby jde po hlavě do adrenalinových věcí, to mě jako vůbec nezajímá, protože si říkám, proč prostě dráždit hada bosou nohou. Ale jak bych se bál moc, tak to je zase druhý extrém. A když se vůbec nebojíte, tak je to extrém. Vždycky tam hrozí nějaká prostě. Já myslím, že takový ten přirozený, ten normální strach je fajn, protože člověka vybudí k té ostražitosti. No. Jakmile jste kamikadze, tak je to špatný. Herec Martin Dejdar je dnes hostem Radiožurnálu. Vaše otázky za okamžik. Martin Dejdar vás na Silvestra v České televizi pozve na velkou plavbu s Valdemarem. Mm-hmm. To je vzpomínkový pořad na Valdemara Matušku, anebo je to Silvestr? Já myslím, že v první řadě je to vzpomínkový pořad na Valdemara Matušku, který se bude vysílat na Silvestra. A děkuji. Lépe bych to neřekla. Já o tom ani tak jako moc víc nevím, ale takhle bych to charakterizoval já. Já mám velkou radost a byla to čest, že jsem to mohl uvádět, protože já jsem před 10 lety nebo 5, teď ještě nevím, už taky si to nepamatuju, je toho hodně, uváděl jiný Valdemarovi narozeniny, kde byl osobně. Dostal jsem od něj krásný obraz takový, který tam visel a tak jako jsem si domluvil s rekvizitářem, že si ho uzmu a nechal jsem si ho podepsat. A teď už bohužel Valdemar se nemohl účastnit téhleté jízdy, téhleté oslavy a byla tam spousta jeho vrstevníků, pamětníků, lidí, kteří s ním pracovali, žili a je to nesmírně zajímavý. Samozřejmě zazní jeho největší hity, kterých je vlastně desítky. Takže archivy, anebo to bude zpívat? Ne, zpívají to současní zpěváci, i mladí, i někteří, kteří ty písničky někdy neznali. Jo. Já třeba jsem slyšela zpívat Bohuše Matuše a kdybych nevěděla, že to je tenhle útlý mladý muž, tak bych věřila tomu, že tam zpívá Matuška. Hmm. Je tam spousta samozřejmě zpěváků, i Čtyřtet tam je s Jirkou Kornem a Ondra Ruml, Petr Kolář, Noit, spousta lidí zpívá tyho písničky, které jsou prostě fakt nestárnoucí. No. To je úžasný, jak pořád to prostě funguje a fungovat bude. Já jsem, někdy se dívám na to, jak si Česká televize vypůjčuje vlastně i věci z archivu a tak dále a říkám si, když přemýšlím o televizní zábavě, proč si myslíte, že se televize třeba v současné době vyhýbá zábavným pořadům, jako byly v 90. letech, nebo konec konců ještě před revolucí. Všichni milují reprízy Kouzelníka, některé scénky z televarieté, proč se dneska takové věci nedělají? Já to samozřejmě nevím, jo, ale žádná televize to nechce. Mnohokrát jsme se snažili takovéhle věci znovu začít dělat. Žádná televize to nechce. Já se můžu jenom domnívat. Jo. U těch soukromých televizí si myslím, že to je zejména tím, že je vlastní cizinci, kteří tenhle ten žánr vůbec neznají. Ty znají prostě z televizní zábavy talk show a reality show. Jo. A tím to končí. Ale tuhle tu naší prostě televizní zábavu, kterou já jsem si vždycky říkal, že my jsme mohli být ti, kteří by televizní svět obohatili tímhletím produktem, kdyby se prostě v 90. letech našla společnost jako je dneska Fremantle, který prodává prostě tyhle formáty po celém světě. Mohli jsme být jako Češi ti, kteří přinesou tuhle tu zábavu televizní, protože si myslím, že to je dobrý, když se to dobře udělá a s dnešními technologiemi, tak si myslím, že by to opět fungovalo, protože lidi skutečně se na to rádi dívají a má to něco do sebe. Druhá věc, která si myslím, je to, že prostě dneska, jak už jsme o tom mluvili, se všechno dělá rychle, musí to být rychlý. Jo. Tady musíte aspoň 2 dny zkoušet, pak se to 2 dny natáčí, jo. A to už prostě jako by stojí peníze a už je toho moc a to. Co to talk show? No, tak na talk show si pozvete 3-4 hosty za minimální honorář. Žádný scénář se nepíše, nic. Frk, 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 uděláte 3 díly za den. Nazdar bazar. To, rozumím. Spousta lidí se ptá na vaše nejslavnější role, ale tady Simpsonovi to jako
ten největší úspěch tady. A Honza, za všechny. Martine, jsem fanouškem seriálu Simpsonovi. Jste i vy fanouškem Simpsonu, nebo už vám lezou na nervy? Vůbec mi nelezou na nervy. Jsem jejich fanouškem, baví mě to a obdivuji celý ten tvůrčí tým, že 26 let jsou schopni to držet na takový úrovni. Samozřejmě tak je to úplně jiné zázemí, ten seriál je skutečně fenomén na celém světě. A s chvílou okolností vám můžu říct, že včera ráno touto dobou jsem namlouval dalších 6 dílů Simpsonů, takže jsem včera dopoledne strávil s Bartem. A slabu jsem. A slabu jsem. A s mámou. Takže krásná, příjemná práce. Martin Dejdar, herec, dnes byl host Radiožurnálu. Martine, děkuju, krásné Vánoce, ať se vám daří. Já vám všem taky, zejména posluchačům Radiožurnálu, a ten rok 2018 bude dost klíčový. Tak uvidíme. Jenom ať si přejme si k Vánocům zdravý rozum. Lucie Výborná se od mikrofonu loučí, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.